Ano? Hodně štěstí. Zdraví. Máš narozeniny. Fakt jo. Mám narozeniny. Stávej. Já mám narozeniny. A budou dokonalé, protože... Ten slavný den nikdy jsi neslavila, jen za mé dveře zamčené si spovzdechnout šla. A tak jen jestli smí, den tvých narozenin spolu prožijeme. Těším se. Elzo, ty kýcháš, jsi nachlazená. To se mi nestává. A navíc, vždyť víš, jak jsem se zimou zpřízněná. Ty jo. Pěkné. A teď sleduj nit. Počkat, cože? Mám v plánu smát se s tebou spoustě hloupůstek. Že všechno zvládnu, kdo by to do mě řek. Tvá oslava jen překvapení nabízí. I Kristoff a Sven vážně z prchu dali si. A když ti někdo nepřeje tvým narozeninám, tak jeho srdce chladné je. To jenom já ti slunce s měsícem dám. Ať parádní den je jako sen jen tvůj a pro tebe jen je zážitkem být se mnou v tom snu. Ty dlouhou zimou prošla si a zahnala tmu. A parádní den je jako sen jen tvůj. A ještě do třetice. Tak jo. Já strach mám, pojď si jen chvilku oddechnout. Ne, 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 jdeme, dole zůstane jen blou. A při! Elzo už čeká postel dva. Ne, já chci slavit do rána. Že nechceš, doktora, mě děsí. Kažete, medu cínu ven těsí. Já vás jim jí s láskou. Ne, díky. Vezmem si. Ať parádní den je jako sen jen tvůj. Řekni mu jen mě obdivuj. Jsem nejlepší ze všech princezen, ta přání, co má. Co mi a pluj. Jsi drahoušek můj. Je to parádní den a jenom tvůj. Parádní den si mama tvůj. Je to parádní den a jenom tvůj. Já to spravím. Ne, ne, a je to. Vše lepší, ba ano? Tak pojď, ať to stihnem, ano. Elzo, to už je moc, musíš si odpočinout. A chci si užít narozeninové kýchance. Chci říct atrakce. Plnit sny, na svém stát. Pojď, pojď, jen pojď. Dokonce sleduj tu nit, chci jenom pro tebe žít. Elzo! Co? Okej. Jdem ještě víš, a to nechci. Sleduj tu nit, dokonce. Ne, takhle to dál nepůjde, jsi celá zesláblá. No tak, jen přiznej, co ti je. Tak jo, jsem nemocná. Promiň, ano, chtěla jsem ti připravit skvělou oslavu narozenin, ale všechno jsem pokazila, už zas. Nic jsi nepokazila, jen musíš do postele. Oh, ne, prosím, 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 dost! Přeď auto! Páni! Páni! A parádní den je jako sen, jen tvůj. A kdyby ho uši ozdobí, jen zářem a les. Kdo to řek, že to bude chaos? Z matky hala bala! Je to parádní den a jenom tvůj. Parádní den si pamatuj. A, a. Parádní den je jako sen, jen tvůj. Všechno nejlepší. Počkej, pojď.
Už zbývá jen, aby královna zahrála na královský rok. Ne. To byl ten nejlepší dárek ze všech. Který? To, že se o tebe můžu postarat.